Já jenom tohle předložím a potom držím hubu. Space is exciting. Představte si, kdybych já tady, Češi. Vás chtěl poučovat o české gramatice. Představte si, kdybych já chtěl vysvětlit lékařům, co jsou inekce nebo léky. Představte si, ale kdybych já byl víceprezidentka Spojených států, abych se snažil vysvětlit pilotům, budoucní piloti, nebo ty, kteří už jsou piloti v americké letecké armádě, co je vesmír a prostor a místo. Já jsem si myslel, že já jsem alkoholik. Jesus Christ prosím vás, já vám za to zaplatím, aby tady někdo přišel k plotu a mě, mě zkrátka zastřelil, jo, jak they shoot horses, don't they střílejí koně, ne, když je kůň zraněný. Josef Dement Biden, už víme, že je Josef Dement Biden. Jestli Josef Dement Biden spadne ze schod, nebo Kamala Harris ho skopne ze schod v Bílým domu, nebo co já vím, předtím ho potom oni řeknou, že on už není schopný, a já říkám tři měsíce, Najednou řeknu, o oh, Biden už má nějaké problémy, musí jít do do důchodu nebo domov důchodců. Kdo bude příští prezident a nejdůležitější člověk na tomto světě, demokratický? Kamala Harris. Já jenom tohle přeložím a potom držím hubu. Space is Vesmír je zrušující. It spurs our Zbuzuje naše. Imaginations, to ně nějak Imagination, your imagination není množné přidávnej. No, the zbuzuje naše představové ve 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 And it forces us. Anutí nás. To ask. aby jsme se zeptali Big questions. Velké <laughs> dotazy. Jesus Christ, please somebody come and shoot me. This is incredible. Space. Vesmír it us all. nás všichni ovlivňuje. A spojuje? Us all. Nás všichni. <shrý> Kurva. Jakou, ne, ne, nezlobte se, jo, ale... Je, já jsem říkal, že nebudu nic říkat.